napětí. Kdo v téhle soutěži 30 tisíc vytěží? To je napětí. Já mám 3 minuty, já je nevytěžím. Já vás můžu jen přesvědčit, že právě já jsem ten pravý, dravý, mladý, ambiciózní, flexibilní, všeho schopný muž lomeno žena, po kterém vaše firma touží, po kterém sténá. Mám už málo času, mám jen 2 minuty na to vás přesvědčit, abyste mi otevřeli vy, můj dynamický kolektive, otevřte mi svou náruč do kořán. Já toužím šplhat po kariérním žebříčku. Já chci růst, jak růže spoupat, chci se rozvíjet, tak sledujte můj boj o rozvoj, o trvalé, neudržitelný rozvoj vlastního ega. Bude to hustý, bude to mega a jde tady o všechno. Jde tady o prachy, jde tady o peníze, jde tady o melouny, jde tu o mega, mega, gaga, gaga, Gagarinem být. Já chtěl bych Gagarinem být jak Gagarin a stoupat z hůru, udělat díru do světa, ne víc, já chtěl bych udělat díru do azuru, ale já ještě víc než Gagarin chtěl bych být milionkrát víc než Gagarin, chtěl bych být mega Gagarin. Chtěl bych být mega Gagarin a vystoupat nahoru milionkrát rychleji. A v momentu dostat se až tam nahoru do top managementu. Vždycky jsem si říkal otázku, jestli tam někdo nahoře je. Někdo, kdo všechno to ubohé lidské pachtění sleduje. Teď to vím, teď jsem tam totiž já. A sleduju všechno to vaše ubohé lidské pachtění. Ale jednou přijde chvíle, kdy se zeptáš, co když někdo stoupá rychleji, co když je mladší, dravější, flexibilnější, všeho schopnější, co když to není jen mega Gagarin, co když je 1000x víc, co když je to giga Gagarin. A skutečně 1000 giga Gagarinů a giga Gagarinek ti potupně míjí a mává ti a zpívá. Dobrý den, majore, mega Gagarine. A ty máš padáka a padáš s padákem, který se neotvírá, a tím pádem padáš volným pádem. Vaše mega formáne. Jsem rád, že vlastně ještě jednou připomněl, o co tady jde. Je tady samozřejmě o peníze, o těch 30 tisíc, které vítěz získá. Ano.